Takže ahoj, tam jsme nové videa a dneska tu máme další vaření nebo vlastně pečení nějakých těch vánočních cukroví. To jsem říkal špatně. Takže na dnešní pečení budeme potřebovat mrkev, křížely, ovesnou mouku a potom tam můžeme přidat nějaké ty bylinky, ale já si myslím, že to necháme jen v tomhle složení. Jelikož teda mouku už máme připravenou, tak ji nemusíme vyrábět z ovesných vloček, ale teďka stejně budeme potřebovat mixér. Do mixéru si nakrajíme tak půlku té mrkve. Já si myslím, že to zatím bude stačit, to když tak přiděláme. A rozmixujem. Takže ahoj, já se vám zase opět omlouvám, že to je prostě bez zvuku, že tam hraje jenom hudba, ale prostě nevím, proč to je. Vždycky u vaření se mi prostě posune zvuk, nechápu to. Každopádně k Vánocům mi babička koupila mikrofon, takže ho mám zabalený a určitě to bude třeba lepší a třeba to nebude tak jako posunutý, jo. Teda v to doufám, jako jo. Každopádně, zítra máme čtvrtý advent a pozítří máme štědrý den, takže na čtvrtý advent se taky uvidíme, protože vyjde video, a na štědrý den se taky uvidíme, protože vyjde další video a určitě bude i vlog ze štědrýho dne. Každopádně, myslím si, že se nám perničky povedly, teď jsme teda vyndali z trouby, takhle nějak vypadají a tak, takže se zatím mějte, užívejte vánoční atmosféry a ahoj!